ani o to, jestli jsem gentleman, jsem neškodný. Neškodný, jak to? Aspoň pokud jde o ty věci se ženami, víte? Jak to? Ženy mě zkrátka nevzrušují, no. Spíš je to jakýsi druh mentální zábran. Je to nepříjemné, ale sebekrásnější žena se mnou nehne. A zkoušel jste to? No podej, teď já to zkouším v jednom kuse. Co jenom víš? Len ty a já to. A čo? Keď nie teraz, tak nikdy. No, počkaj, nemáš úctu k klasike. Prečo nie si taká kreatívna aj v posteli? Ale toto mám ráda horúce. Čo? Čo? Ne? Nie. Pozeral sa na nás. No, pred Marilyn nie. Pred Marilyn nie. To je môj manžel. On sa bojí, že Marilyn otrávia. Neboj sa, neotrávia. Neboj sa. Si si istá. Ja ti to sľubujem. Chvála Bohu, že som sa bál. O 6 hodin později ji přivezli na mesku. Dal jsem jí 3 transfuze. Měli jsme oba krevní skupinu O. Ale bylo už pozdě. To je strašné. A od toho dne? Prázdná místo. Jako bych tady měl kámen a ne srdce.